Výstavba měst je ve své podstatě obrovským zásahem do přírody, ovlivňujícím mnoho přirozených procesů, jako je okysličování, ochlazování nebo zadržování vody. Dnes je třeba se vypořádat se znečištěním ovzduší, zasolováním půdy, zajištěním bezpečnosti městské zeleně nebo ohříváním města. Výzkumný ústav zemědělské výroby může díky svým nástrojům významně pomoci s řešením těchto problémů. Jmenuji se Mikuláš Madaras, jsem náměstkem ředitele pro vědu a výzkum a jsem koordinátorem tohoto projektu financovaného z operačního programu Praha Pol Růstu. Náš ústav se zabývá řešením situací v rostlinné výrobě, ale máme taky řadu výsledků, které jsou použitelné v hlavním městě Praha. To výsledky se týkají kvality ovzduší, lepšího mikroklimatu, týkají se použití botanických pesticidů v ochraně rostlin, týkají se dalších záležitostí, které pomůžou obyvatelům Prahy žít v lepším a hezčím městě. Modernizace a technologický vývoj města přináší nové neočekávané důsledky, které v rámci této evoluce nejdou zcela předvídat. Právě projekty zaměřené na monitorování a aplikaci výzkumů do fungování města mohou negativním důsledkům městského vývoje předcházet. Tento projekt byl realizován za přispění pražského magistrátu prostřednictvím operačního programu Praha Pol Růstu České republiky.